Mě velmi na té hlavě, jak můžem poprosit. Na chrbát radšej, Peťo, dobré? Co to robí, mami? Krása. Tak. Co to bylo? Nešel mě. Nešel mě. Co to bylo? Nešel mě. Nešel mě. Nešel mě. Nešel mě. Nešel mě. Nešel mě. No, ona má velkou silu. Sani, šaškuje, že? Šaškuje. Alebo hral. Hrala. Sani, hej. Princezna. Šaškuje, že? No. No, není ti zima, máš tedy na ruč. Já jsem někdy jen tak šaškoval, že? No, šaškoval, laškoval. Budeme spravit ho pít. Šaškoval. Nie, tu to krmil. Však matka hľadá. No. Ja inú. Pozor na to, lebo vie riadne kusnúť. No, je mi to jasné. Je mi ľúto, vypnú to video. Aby som vám spravila aj fotku nejakú.